ještě do Vánoc. Pak přišel dopis na Národní výbor, tvůj soused je patrně fízl. Řekla jsi mi, chlapče, je mi to vážně líto, ale bacha, abys něco neslízl. A tak jsem odešel pryč a tvoje vlasy voněly hlínou, tak jsi tady nebyla od Vánoc do apríla. V červnu mi přišla domů polednice s razítkem bádem, ho. Jo, byla jsi vždycky velká krasavice a teď je se mnou ámen, ho. V potravinách mi vyprodali Bahama rum, zanosně vodila od apríla do apríla.